Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novým videem ze hry World of Warships. Říkáte si nejspíš, co pak to máme za loď? Máme letadlovou loď, protože to je poslední třída, kterou jsme si ještě neukázali. A ukážeme si ji právě nyní. Ukážeme si hlavně to, jak se za ní hraje v podstatě úplně jinak než za všechny ostatní lodě. A ne, group 2. Tak, letadlovou loď dáme sem, popluje si hezky turima, dvojka půjde sem, trojka sem, čtyřka sem. Tak, rozdali jsme si rozkazy. Letadlová loď je trošku úplně jiná než všechny ostatní lodě, protože neovládáte víceméně přímo tu loď samotnou, respektive neútočíte tou lodí samotnou, ale útočíte pomocí těchto letadel, které mohou vzlítnout z letadlové lodě. Takže co máme za letadla? Máme zde dole stíhače. Máte vždycky takovéhle letky po 6 letadlech. A máme stíhače, tedy ty bojují v podstatě jenom ve vzdušních soubojích, takže můžou bojovat proti ostatním letadlům, a to je asi tak všechno. V podstatě slouží jako takový průzkum a jako ochrana před nepřátelskými stíhačemi a taky takový ničitelé průzkumných letadel, které můžou vyslat různé lodě, ať už bitevní nebo křižníky. Dále zde máme letadla nesoucí torpéda. Torpéda jsou vhodná k čemu? Nováku? K ničení lodí, přesně tak. Až nějakou objevíme. Tady máme dva křižníky a sem na nás letí nepřátelská letadla z torpédy, tak se pokusíme je nějak tady zastihnout, ovšem vyslali proti nám stíhače, takže to nejspíš nedopadne moc dobře. Tady se pokusíme napadnout tento křižník, zatím jenom pouze jednou letkou. A zničili nám stíhače. Ona proti nám bojuje silnější letadlová loď, takže má i lepší letadla a hlavně já nemám tuhle letadlovou loď Independence vůbec upgradenutou. Takže to je taky krásný. Teď mi zničili půlku letky, což je špatný, takže vyšle jenom 3 torpéda. Každá loď vlastně vyšle, každá ta letka vyšle tolik torpéd, kolik má letadel. Snad 2 zásahy, jeden, druhý, krásný 2 zásahy. To se povedlo, 4 je pod útokem, tak rychle pojďme. Sakryš. Jde po nás letka nepřátelských stíhačů. Čtyřku nepošleme zpátky. Čtyřku pošleme vyslat torpéda. I když je to blbej úhel, hodně blbej úhel. Ne, nikam nevysílej torpéda. A už je vyslal. A on se jim vyhne. To bylo špatně vyslaný. Takhle se torpéda nevysílají, takhle se vysílají. Nejlépe pod pravým úhlem. To bude krásný, no nádherný zásah. Teďka hlavně, aby jsme nezasáhli svůj křižník. Takže vlastně za letadlou loď vysíláte ty svá letadla. To složení těch letadel se může lišit podle toho, jaké máte nainstalované moduly. A, skupina 3 už je ready. Tady máme bitevní loď. Právě bitevní loď je ideálním cílem pro vaše letadla z torpédy, protože bitevní lodě jsou velké a jsou poměrně pomalé, když tohle z toho vypadá co Miyogi, přesně tak, Miyogi je rychlá, takže to bude zajímavý. Tyhle 3 torpéda nevím, jestli zasáhnou, uvidíme.
Každopádně bitevní lodě jsou vaším takovým primárním cílem. Aspoň jeden zásah. Křižníky tím sekundárním cílem. Samozřejmě, když není co, tak dáte. Vezmete za vděk křižníkem. A torpedoborce se vůbec ničit nesnažte, protože to je úplně zbytečný, akorát plýtváte svá torpéda a vlastně si tak, to bude krásný zásah, zbytečně vlastně necháváte ty letadla letět zpátky, zase tam přebíjet, dobíjet. Je to zbytečné. A možná mi tu bitevní loď zničí už někdo. Ne, počkej, dvojka, ty se nevracej, znič tohohle parchanta. Dělej zásah. Jo! škoda, že to nebylo na nějakou loď, která už byla daleko více, která měla víc zdraví, protože bychom udělali teda hodně pořádnou škodu. Tady rychle tohle musíme šmejda zasáhnout. A letka číslo 4 je připravena, ovšem nevidím nikde žádný lodě. Oni už mají posledních 5 lodí. Pojďme se podívat sem dolů. Nepřátelská letadlová loď bude někde tady, nebo tady, bych to tak viděl. Zkusíme, to je nádherný zásah. Ono totiž, ty torpéda se dají vypouštět několika způsoby. Buď to tak, jak jsme si ukázali. Tedy v podstatě automaticky. Já zde nemám žádnou. Tady je nějaká loď, ale to je, že by to byla letadlová loď? To je letadlová loď. mě zachytil. To nestihnu. Třetí letka bude mít přebyto, tak je rychle vyšleme. Druhou letku, o tu už jsme přišli, protože byla zničena dvakrát. Takže máme smůlu s touto letkou. Bohužel s touhle letkou už toho moc neudělám, takže rychle se aspoň pokusím vyslat nějaká torpéda, i když pod hodně špatným úhlem. Jak vidíte, to je automatický odesílání torpéd. Můžete je ještě posílat v podstatě takhle. A to letadlo tady krouží jako... to je úžasný. Tady byl okruh, ze kterého může posílat torpéda. On byl tady, když jsem mu dal rozkaz. Ale letěl celou cestu až sem, aby se zase vrátil k tomu okruhu. Ano, je to naprosto vychytaný. Ještě to potřebuje trošku vymazlit. A to hraní za ty letadlové lodě, protože není to úplně ideální. Tak, už jsme bez obou letek. A mám taky pocit, že o ty letky s těmi torpédy můžete přijít v podstatě jenom jednou, nebo takhle. Vlastně jednu jsem měl poškozenou tu letku, přistála, opravila se, zlítla úplně čerstvá a oni ji zničili, takže už je po ní. A dobro. Takže v podstatě takto to funguje. Tu letadlovou loď asi nezničíme. Pokusíme se aspoň zničit tohle. Takže to je jeden způsob, jak vysílat torpéda. Automaticky, nebo můžete vyslat tímto způsobem. A to jsem opravdu ještě příliš nepochopil, jak se to dělá. Takže vám se to ani nebudu pokoušet vysvětlovat. Hlavně jak to otočit. Možná to, jo, ono to, jasně, ono se to orientuje podle toho letadla, ne podle té lodě. A zase mi to zničí, protože prostě ty letadla letí úplně z nějakého záhadného důvodu, prostě do toho okruhu, než aby vyhodili torpéda předtím, než tam letějí. Nechápu. Každopádně tohle je pro tuhle bitvu všechno, protože jsme bez letadel a už jsme v podstatě k ničemu. Takže si to hezky hodíme někam pryč, třeba sem, a myslím, že to je všechno.
Dáme si ještě aspoň jednu bitvu, protože tohle by bylo hodně krátký, tak za chvilku jsem zpátky. Ahoj, vítejte zpět, jak vidíte, nemáme letadlovou loď, máme křižník Phoenix. Letadlová loď mě trošku naštvala a odmítám za ní po druhý hrát, protože to bylo opravdu příšerný. Ostatně jako v podstatě kterákoliv jiná hra, kterou jste zatím ode mě z World of Warships viděli, ale tohle to bylo opravdu vrchol. Tak si dáme křižník Phoenix, protože je to za něj větší sranda. A minule se mi za něj dokonce dařilo, tak uvidíme, jestli se mi za něj bude dařit i teď. Hlavně musíme hrát opatrně. Hlavně se nikam nehrnout. Třeba zatím tady tím chudákem za tou kumou, která tam jede samotná. Ahoj, kámo, já tam za tebou nepojedu prostě, protože jsme tam sami dva a to by nedopadlo dobře. Navíc tohle není mapa, kde se zabírají body ABC, tohle je mapa, kde se zabírá nepřátelská základna a nepotřebujeme tam opravdu jet. Kuma už to pochopil, takže se to hezky obrací a letí zpátky. Letí. Příliš hraju War Thunder. Pluje zpátky. Tak. Máme někoho už tady? Vidíme někoho? Nevidíme nikoho? Phoenix má poměrně slušný dostřel. Takže kdybychom někoho viděli, tak to můžeme rovnou začít sypat. Pokud teda nebude nějak extrémně daleko. Taky minule jsme si řekli, že Phoenix má torpéda, ale plus stíhači. A je to vlastně jedna ze dvou lodí, jeden ze dvou křížníků, který má torpéda. První je Phoenix, druhá je Omaha, která je v podstatě Phoenix v bledě modrým. Akorát, že Phoenix nikdy nevyplul, protože to byl jenom koncept, jenom takový prototyp. A Omaha to už byla v podstatě normální loď. Koho tady máme? Taky Phoenixe. Tady byl Nikolas? Cože? To ani neznám, tuhle loď. A to bude tím, že já nehraju za americký torpedoborce. Koukám, že máme nějaké lagy. Furt to laguje ta hra. FPS máme super, FPS máme 30. Protože nahrávám ve 30, takže víc ani mít nemůžeme. A vypadá to krásně ta hra teďka, protože jsme si pořídili nový počítač a mohli jsme trošku zvednout detaily. Tak, tady na chudáka kumu letí letadla. A teďka dokonce na něj jedou torpéda. A všem se vyhnul. Šikovný kluk. Trošku zpomalíme. Koukám, že všichni úplně jedeme takhle doprava. Respektive na té mapce takhle doleva. Tak jsem zvědavý, co z toho bude nakonec ve výsledku. Docela vtipný by bylo, kdyby všichni nepřátelé pluli tudyma a hezky bychom se takhle vyměnili. To by bylo opravdu skvělý. Tak. Nic, tohle šourání mě nebaví, dáme plnou paru vpřed, protože stejně tady nikdo na blízko není. A všichni vyčkávají, protože mám takový pocit, že všichni se to už tak nějak trochu naučili hrát a vidí, že se rozhodně nevyplatí se tam hrnout jak blázen. A určitě se vyplatí zůstat hezky pospolu v jedné velké šťastné skupině, která toho zvládne víc než jedna samotná lodička. Tak, my se za chvilku připojíme k tady tomu, tady tý schrumáži lodí, který se schovávají tady v kouři. Pak nám odjíždí, kavači nám odjíždí. Máme kavači? Máme dvě kavači dokonce. A oni mají taky dvě kavači. Třetí třída, jinak jsou tady lodi čtvrtý, pátý, šestý třídy, no. Tak, chudáci kavači. Ale jak jsou to bitevní lodě, ty by mohli něco málo přežít. Je tam vůbec někde někdo? Mohl by jít někdo jako proskoumávat třeba? Mámhle něco, tam je bitevní loď, ale to je daleko strašně.
Tak už ji vyplouváme. Koukám, že tady je hodně skupin. Nepřátelé mají tři party, my máme jednu. Ale tady máme nějakýho. To je rychlej, tak si předstřelíme, ale nabijeme si protipancéřový střely. On je pěkně daleko, co? 13,7, to je maximum zhruba mýho dostřelu. A už je dál, takže už na něj ani nedostřelíme. Na tohle z toho, jo, ale ten nám zmizel z dohledu. Ten se blíží hezky. To zkusíme takhle předstřelit. Jak je daleko? 13,5 km. To by mohlo být... To by zhruba... To nevyšlo. Tak zkusíme ještě. Trošku dál. A to jsem si málo předstřelil. To jsem si málo předstřelil asi. Jo. Tak, víc si přestřelíme. A vezmeme to tady hezky doleva. Tak co? Pořád málo. Sakra. Skála. To vytočíme, to je bez problému, to je bez problému. Ale nějaký nepřátelský torpédoborec se snaží zabrat naši základnu, ale tomu nevíde. Někdo po nás střílel? Padalo to jako, že se někdo po nás snaží střílet, ale moc mu to nešlo. No, asi tak jako nám, protože tohle jsme se taky netrefili. Bo jaký málo. Tak, už to... No jasně, to jsme nedostřelili, teďka ještě navíc zatáčí, takže... To se ani netrefíme. A zkusíme to. Výhoda je prostě, že máte neomezeně munice, takže si můžete střílet až do aleluja. A vůbec nevadí, že se netrefujete. Teda vadí, protože nikomu neuděláte, ale co se dá dělat. Tam nám zničili loď, nebo se mi to zdá. Je to japonská vlajka. Japonci mají bitevní lodě. A zničili nám bitevní loď, takže to ano, je naše loď. To byla dedukce jak od Sherlocka Holmesa. V skutku. Zkusíme to takhle, i když mám takový pocit, že jsme si málo předstřelili opět. Když ne, to by mohlo. To jsou zásahy dva, krásný zásahy. Tak jdeme na to znova. Tady je ale nějak moc lidí. No lidí taky, ale lodí. To byl kritický zásah a je docela hezky poškozená ta loď. On začne vysílat Au. Ne, hezky zůstaň ve středu. Vytoč to. Jo. Teď zatáčej. Ne, zatáčej doleva. To jsme přestřelili. Hoříme. Sakrejš, rychle se musíme otočit. Výborně, toho někdo dorazil. A opět hoříme. A opět na nás jdou torpéda. Zatáčej, ty mrcholína, pomalá. Výborně, to k nám ani nedolel. Nemůžeme střílet. Proč nemůžeme střílet? Rychle zatočit. Neskusíme vyslat poslední torpéda. Už nám nezbýval čas. Tady necháme hezky potopit tu naši lodičku, protože se to prej někomu líbí. Ale jo, jako vypadá to pěkně. Ještě by tady mohli začít se spouštět záchranný čluny, vyskakovat lidi do oceánu a bylo by to úplně krásné. Tak a to byl konec našeho křižníku Phoenix. Teda dokud ho nevyloví, neopraví a ne, půjdeme znova do boje. No a to je konec i tohle videa.
dalšího videa z World of Warships. Ukázali jsme si, tak trošku jsme si ukázali, letadlovou loď Independence, která, nebo vůbec letadlové lodi obecně, mají hodně jiné ovládání, trošku těžší ovládání, a chce to si s nima tak trochu vyhrát a zacvičit a opravdu to dostat do ruky, asi než vlezete do nějakého pořádného boje, abyste byli co platný. No a opět jsme se podívali na křižník Phoenix, který je opravdu smrtonosný, když chce a když to umíte. A i když to neumíte, tak je, protože jak vidíte, tak mi se celkem dařilo a toto neumím. Takže jo, já vám moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z World of Warships a já se budu zase těšit příště, ať už u dalšího videa z této hry, anebo u nějaké jiné hry. Tak čau. We'll be right back.